Ahoj, my vás vítáme u dalšího videa. Čauko. Tady v dnešním videu jsem si pozvala hosta, je to moje sestra, jmenuje se... Jmenuji se Natalie. A připravili jsme si pro vás ochutnávací challenge. Tak já to potřebuji, no. Warhead. Extrémně kyselé. Vypadá to asi takhle. Já mám hodně ráda kyselé věci. Tak se zvědavá, jak to bude kyselý. Doufám, že se tady pořádně zakřichtím, aby to bylo kyselý. Je tam několik bonbonků. Je. Jo. Tak si vyber jeden. Takový malinký. A jeden dokonce otevřený. Jeden dokonce rozbalený. To je dobrý. No, to budeme cucat, ale... Já si dám ten, co tam byl jenom jeden. A to je žlutý. Nevíte, co je sám modrý. Víte co? Tak, ještě dám tady zelený. Jo. Extrémně kyselý. Fakt. Počkej, mě to nejde to. Takový nějaký... zvláštní tvar. Mám apple. Co tam bylo? Apple mám. Máš citron asi. Ne, ale ti řeknu, co mám. Jdu. Borůvku. Všechno kyselé je na povrchu. Je to tvrdý bonbon, není to žvíkací. Je to tam. A dokud ho neslížete, ten povrch toho bonbonu, tak je kyselý a teď už je jenom sladký. Ne, já mám kyselý. Takže kyselost je pomíjivá v tomhle bonbonu. A není to tak jako, že když ho rozkousnete, že by bylo ještě kyselého něco v tom, ne. Jsou to akorát cucací bonbony, ale povrchu kyselý, takže. Můžeme vzít třeba tady toto. Nenapínej nás. Jsou tady nějak, nevím, co to je, bylo tam psaný, že to je nějaký vanilkový. Tady to zrovna napíšou. Tady to je vždycky. Kukuřičný syrup. To bude něco jako čokoláda, určitě. Charleston šéf nebo co? No, Charleston šéf. Co to bylo? Takže otevřeme to. Necháme to zavřené. Je to nějaký čokoládový z vrchu. Takhle. No dobrý, umím si přesně čokoládu. Mám siku. Jenom si. Tyjo. Je to nějaký želatinový. Já si radši ukousnu, co? Jen co to je, ta hmota bílá. Kámo, tohle je jako nejde ulomit. Kámo, ty si kousný. Kousla jsem si do čokoládové polevy, která která je přelitá. Poleva a... No to tak kousnout, pak to kus ukrojíme. Takový ten cukrový natahovací cumel, nebo já nevím, jak to mám nazvat. A je to samý cukr, politou čokoládou. Je to pro alergiky na buráky. Nejsou tam žádné buráky. Strašně se to táhne. Žádné složení oříšku nebo ničeho, je to prostě... Mě to chutná jak něco českého, ale počkej, nepřipadne ti něco. Je to cukrová pěna. Nějakou Myšlána. jako Snickers. Bez toho, bez karamelu nebo něco takového. Takové ty tyčinky. Nebo tribitka. Do karamelu. Co máme dál? Dál tam máme, jak jsem uviděla, Žvíkačky až nakonec. jsou to žvíkačky. No. Jaký to jsou? Ale to už... Arabská duma. Tak to vyjde, já Ochutnáme. Open. Arabská guma, lidi, jo? Samozřejmě se to otvírá úplně jinak, jo. Já jsem to zase prostě tady si dej, člověku. 2 jak v reklamě. Takže takový vajíčka
červený arabskou gumu jdeme jíst. Jsou to oříšky v arabské gumě. Arabský oříšky. Taky nějaký cukr. Přitom točíme americké sladkosti, ale kopáme. Nějaká poleva z cukru. Jsou araši cukru. Ale v arabském, takže to chutná Já myslela, že to jsou jak v tureckém medu. A já myslela jsem, že to jsou vykačky, když to bylo mezi nima. Celkem dobrý. Ti, co mají oříšky, To je rádi dost čokoládu. dobrý. No. Samý cukr. No to. Tak vám dáme toto nakonec, protože to nebudeme. Jo. Čokoláda. To vám dáme? Crunch. Nebo crunch, nebo nějak. Crunch. Neumím anglicky, pardon. Sestra umí německy. To je něco jak burizonky v čokoládě. Teda arizonky, ne? Jo, tady to je nápis ještě přes celou čokoládu. No, luxus. Takže si lomte, slečno. Děkuji. A Já mám... Já mám hovor. Omlouvám se všem. Tak, teď jsem na řadě já a já vyberu... Jolly Rancher, nějaký gumový bonbony, jablečný. je to napsané ze zadu. Prostě nějaká želatina, jo, to je v nějakým papírovém obalu. Víte, jaký to máme balíček takovej. To je přádníčko. To nám přišlo. Štěstíčko, když si koupíte štěstíčko. To je želatina jablečná. To nasypeš do vody a je z toho želatina. To je prášek, poslouchejte. Jde na buchtu. No to je jablečná želatina. Dortu uděláme. No, ale jsme blbí. No, tak jsme mohli zjít takový jahodový nebo něco. A jableční. Já jsem myslela, že to jsou nějaký gumový kousky jablek. Tak vyber teď ty. Pardon. Vyber ty. Udělali chybu. Tak až to něco uděláme, tak vám to tady předvedeme. Ale z toho jsou želatinový bonbony, si můžu udělat taky kostky, ale kdo by to jedl? Želatin. Jen tak. Máme tady mistra Na to si- nebo něco takového. Na to se těším celou dobu. Tady. Prostě hourovský donuty, nebo jak to se Takový říká. bílý tady, můžete vidět. Hourovský mini donuty. Úplně celý bílý a nadýchaný. Počkej, to... Jaj. Všude takový, co to představovala. Hrozně to bude asi drobit. Jedu do toho. Že? Vážení a milí, už vím, proč to furt homery. Mně to přijde. Je to velice nadýchaná buchtička. Donut. Takový zvláštní. Obalený glukopurem. A glukopur není jako cukr. Glukopurem se dochucují, hlavně sportovci si tím dochucují věci, že? Nebo i dětem malým. Takže velice dobrá svačinka. Ne, takové menší hřích, ale... Třeba pro nějaké Američany. Tady úplně všechno hřích, o čem já to mluvím tady. Třeba je to pro Američany dobrá svačinka. No i pro Čechy. Jdem s dobou. Teď vybírám já. Bez počku. Nevím, jestli to je žvejkačka, ale vypadá to jako lentilky. Je to blíž. Tak uvidíme, co to bude. Jmenuje se to Boost. Je jedný. To je žvejkačka. Tam bylo na psaní, mám dojem. Předtím si říkáš žvejka. Arabská guma, zase. To jsou prostě bonbony tvrdý. Na cucání. Ale strašně tvrdý.
To nejde ani rozkousnout. Je to vypadá jak hliníková kulička na pivo. To je prostě jak plomba. Jak kulička na plankání. To je ochucená plomba. Dáme si kuličky. Opravdu vidíte, že akorát odsucená, ale furt je celá. Ní to jako... Ne. Já to moc necítím pod tím. Vážení, tohle si nekupujte. Tohle je o život. Nebo ty s tím nahráte kuličky. No, nebo. S dovolením. Tak, teďka máme tady další takový dvě věci stejný. 2 hamburgery z želatiny a ještě posypaný cukrem. Kyselý, no. Mini burger. Mini burger for me. Yeah. A ještě jak to rozbalíte, tak to máte ještě taky plastový průledy, jakože mističce. Taký respekt můžete nechat. Jako bonus. No a můžete to mít na 3 části, to. Takže si dám vrch. No to klasický kyselý bonbon. Ještě koupíte celou rybičku. Je to dobrý. Takže tak. Tady to již nebudem. Já to smím. Tohle už to barevný, ne? No to být kyselý, ale to je jen takový Kyselější. malinko. Klidně to... Dál tam máme karliváry. Karlevárle, dej to tam To je asi karamelová tyčinka nějaká. Kterou rozbalíme. Tak je to čokoládová. Mimochodem, já to vzala omylem. Karamel. Karamel nejím. Politej čokoládou. Vybírala karamel. Ulemte si, paní. Zkus. Takový kousíček jenom. To vypadá jak spojený preclíky, ale je to rozhodně se to drolí jak... Čokoláda. Fuj. Ježišmarja, nechci mít čokoládu. To spolkne. Já to ukousnu tady toto. Lepí se to na zuby strašně. Pokud má rád někdo karamel, Chutná ti to? běžte do té tyčinky. A tady tahle, prostě jak trbitka, bez karamelu. Já mám ráda karamelový střípky a karamel prostě moc nemusím, ale tady ten karamel je fakt. Dobré. Já karamel nesnáším, Super. ten ještě víc hnusný než český. Prostě se to lepí na zuby, rozumíte? Mně to je dobrý. Takže prostě to za dobrý. mě fuj. Je to dobrý. Mě to... Za mě jo. Ne, za mě... Ne, karamel nesnáším. Máme tady dál bonky. Nerds nějaký. A nějaký... Ty Nerd znamená červici. broskve a... Broskve a borůvky. Takže přichuče. Takže otevírá se to někde. Já ti to tady můžu? Tam, ano. Tak. A takhle? A takhle. A vysypává se to z toho. Jak tik-tak, akorát to je Takže jenom. nasypte nám. Takže borůvky. No. Jsou to takový modrý, jako kdyby kamínky. Takhle. Jsou to zase nějaké bonbonky. Který ale můžete rozkousnout. A vevnitř jsou kyselý. Antiperle, jestli znáte, tak tohle jsou obarvený antiperle. Moc dobrý. Ale akorát... To nejsou Zlatý. antiperle. Je co vypadá, to je kamínek. Když to rozkousnete, je to kyselý. Ale ne, Vevnitř. jako já to To je dobrý. rovnávám k jídlu nějakým. Tyhle bonbony si kupte.
úplně neonově oranžový. Jedovatý bonbony. Trošku kyselý. Dle mě přijdou takovým... Broskvily jsou ovšem kyselější. Dle mě přijdou lepší. Kyselější. Jsou lepší ty broskvily. No. Teď vybírám já, no, tak já Tam hrabu. Jaký buchtičky. Je na nich kokos, jsou růžové, jsou úplně měkoučky. To se bude zase dělat. Hodem to rozbalím. Dáme si Jak stejně. dva silikony. Snowball. No, ulovíme si z ty jedný, jestli to půjde. Je. Dívejte se lidi. Proč se všechno tak natahuje? Protože je všechno z cukru. Američani. Vy máte všechno natahovací. Ukaž. Víš? Když to budete jíst, tak budete jako prase. Já to mám všude. Je to dobrý. Je to jak čokoládový perník. Obalenou tou cukrovou pěnou a posypaný kokosem. Moc dobrý. Ty normálně, kdybyste dělali perníkovou buchtu, Ale zase, ale oni všude samý cukr, strašně moc cukru, už jsme tady snědli. Tak na toto se sportovci asi dívat nebudou, že? Nechci. Já mám hroznou žízeň. Jak si vytáhneme pití. Máme tady Arizonu. Je jich více druhů, ale my jsme si vzali meloun. Ještě mango, grape. To otevřeme. Tak. Tak, nebylo chuť. Ta vůně. Chutná tak melonový sirup. Ale to osvěžující, na to, že to není chlazený. Je to osvěžující. Jako moc hlavně to nevoní, ale na pití. Nalij mi ještě. Ještě? Hm? Není to tak přislazený. No právě. Dobrý. A neplavou v tom žádný kousky nebo tak. Je to čistě. A není to ani takový hustý, jako. Je to nepedlivá limonáda, je to moc dobré. Tak a já vyberu Když tak to vypadá takhle, kdybyste... tady tyhle čipsy. Co máme dál? Já jsem tě předběhla, ty jsi ukazovala, no, to je jedno. Vyberu dál tady tyhle čipsy. Brambory, slunečnicový olej, bla, bla, bla. Příchuť. Soli a octa. Ježiši, ty octou to hnusný, to bude hnusný. A na mě tvrdí, že to je solený nějaký. Ten ocet. To mi to chutná. Máš tam nějakou menší. Je to dobrý. Já se bojím. Kdo má rád octový ty bramborky, tak tyhle jsou dobrý. Takový jemný. Je to hořký. Trošku. Trošičku. Mně teda nepřijde. Trošičku, když to strčíte první rok tak tam cítím trošku malinkou hořkost. Je to možné.
jak se začnu jíst, tak už to je dobrý. No, chutná ti to? Chutná mi to vela. To bylo hodně udělaná. Já jsem dřív jedla od toho, ale jenom chvíli. Bum, ještě tady máme jedny. Vaření. Nějaký balení. Nějaký s cheddarem. A Teď bych rozdělala ale zase nějaký pití, ne? Po těch bramburkách. potom. A tady s cheddarem. Ale já ten ocet furt cítím z puse, víš? Je to takový něco jiného než je sladký. Jdeme si dát. Jdeme si dát cheddarový. Kdyby nevěděl někdo, co je cheddar, tak to je sýr. Jsou takový hutný, takový těžký ty bramburky. No to jo. To ani nepřijde takhle, ale tady, když si vezmete jednu, tak to je takový těžký. Jsou to bramburky Tyhle jsou dobrý, ha. ze silnějších plátků. Ale cheddarový, nevím, jestli bych řekla hodně nebo málo, ale chutnají dobře. Jsou takový trošku tvrdší než ty klasičky. Že se tak nerozpadají. Dám si ještě jednu. No, ale jsou dobrý. A to je lepší než ty octový, já myslím, viděli. Tak jedeme dál. Pardon. Máme tady další Arizonu. To je zelený čaj. Z ginseng. Je možný, že to je zázvor. A ještě s medem. Otevřeme. Má to i hezky tady to, zlaté, takové. Klasické otevírání. Tak. Vůně klasického zeleného čaje. Prostě klasický zelený čaj. To je dobré. Medový, zelený. A stojí jenom 99 centů. Jo, ale v českých teda... Kolik? Kolik stál? Hned vám řeknu. Tady byl účet, kde? Tam, no. Účet jsme dali pryč. Jo, jenom to jedno. A poslední tu máme pití. Nějakou Havaj. Nějaký Havaj punč. Je tam takovej surf. Je tam nějaký Havajan. Havajan na surfu. A je to fruit vitamínem C. Prosím. Takže vám to otevřeme. Taková jedovatá barva. Tak. Mně to teda moc nevoní. Fuj, to se to vypadalo jak dětský, protože to bylo dětská plecho. Není to energetický, prosím. Energy nějaký. S vitamínem C. Chemická sračka s vitamínem C. Kofein. Jo? Kofein free, to je energetický, prosím. Tak to si dám. Kofein free. Tak nás to nakopí. Je to zadarmo, ten kofein, tak proč ne? To by chutná. Ani ne. My se s vámi loučíme a budu se těšit z dalšího videa. A pokud se vám video líbilo, tak dejte like, můžete dát odběr, sdílet Dejte like. a nezapomeňte napsat klidně Hlavně ten like. komentář a
ostatní informace budou dole pod videem, najdete. Takže ahoj příště. Zdužan.